Kapry a kouzla. Vaše nejmilejší pohádky ožívají s myšákem Mikim a jeho přáteli. Tradiční příběhy v Mikyho klubíku začínají v pondělí 20. prosince v 7 hodin v Playhouse Disney na Disney Channel. Abyste se stali dobrým spisovatelem, musíte se dívat pozorně. Harriet pozoruje své okolí a píše o tom, co vidí. Myslíte si, že lidi znáte, ale opak je pravdou. Takže když jí do cesty vstoupí velká spisovatelská příležitost... Potřebujeme teď vybrat nového třídního blogera. Nominuji Marion Hoffernovou. Nominuji Harriet Welshovou. Je to válka blogerek. Být třídní blogerkou má svoje výhody. Aby porazila konkurenci... Marion už něco napsala. Co? Už? Harriet, kdy něco uveřejníš? Zaměří se na největší hvězdu náctiletých. Psát o Skendru Hillovi. Absolutně bez cenzury. Mohla bych tak... Jak daleko zajde, aby ten blog získala? Ty mě neznáš! Ty vůbec nic nevíš! Jennifer Stone z Kouzelníků z Waverly září ve filmu... Válka blogerek! Premiéra v sobotu v 19 hodin na Disney Channel!